V průběhu návštěvy své milované Itálie seznámil s jedním ze svých vzorů, aristokratickým filmařem Luchínem Viscontym. Jednoho dne Radomil, toho času ještě mladičký štíhlý jinoch, jehož oblíbenou pochoutkou bývala dieta z gazelích ok, se neví, to prozrazují, vyrazil společně s Luchínem Viscontym na rybolov do Friulského kraje, který byl mimochodem rodištěm dalšího spřáteleného tvůrce, a sice Piera Paula Pasoliniho. Jednou nebo snad dvakrát spolu v těch dobách rybařili i ve třech: Luchino, Pier Paolo Pasolini a Radomil. Pasolini ale v té době natáčel film, takže se pro tentokrát z domluveného rybaření omluvil. Nicméně právě onoho prosluněného rána na lovu úhořů vyprávěl Visconti Radomilovi Uhlířovi zábavné historky o dalším talentovaném italském režisérovi jménem Marco Ferreri. Krátce poté, co o určitých Radomilových postřezích Visconti Ferrerimu nadšeně referoval, došlo k tomu, že vlastně ty Radomilovy komentáře, a to bych tady rád zdůraznil, protože se to neví, není to příliš známo, ale určitě to stojí za zmínku, tak vlastně ty Radomilovy komentáře k Luchínovu barvitému vyprávění Ferreriho částečně inspirovali například i při natáčení proslulého filmu Velká žranice, který jste jistě všichni viděli. Čili jsme v letech 72-73. Tou dobou tedy Radomil díky Luchínovi Viscontymu zhlédl v Itálii bezmála všechny dosavadní Ferreriho filmy, on totiž o pár týdnů později aristokratický Luchino Visconti koupil tehdy chudičkému studentíkovi Radomilovi permanentku v římské filmotéce na všechny dosavadní Ferreriho filmy. A z nich nejvíc potom Radomila okouzil právě film s titulem Muž z 5 balónky, který spatřil světlo světa dokonce hned dvakrát. Prvně roku 65, kdy ho ale producent Carlo Ponti svými cenzorskými zásahy zkrátil téměř o 2/3, a po druhé v roce 68, kdy pod názvem Break Up Ferreri tento svérázný příběh milánského průmyslníka s Marcellem Mastroiannim v hlavní úloze konečně zrekonstruoval tak, jak si to původně představoval. Čili trošku k tomu filmu, protože je to velmi signifikantní, pokud jde o určité souvislosti právě s Radomilovou tvorbou. Protagonista filmu Muž z 5 balónky chce zvýšit odbyt svého zboží a uvažuje proto o reklamě založené na plynových balóncích. Ale propagační nápad se najednou promění úplně v posedlost. Až po jakou mez se dá nafukovat balónek? Tahle otázka se nakonec stane utkvělovou myšlenkou celého průmyslníkova života. Zkouší nafukovat jeden balónek za druhým a ty mu jeden za druhým praskají, až se chlapík ocitá v mezní životní krizi. Má ještě snoubenku, kterou stělesnila výborně tehdy také superhvězdná Catherine Spáková, ale o ní neprojevuje Mastroianniho hrdina ani zdaleka takový zájem jako o balónky. Jak vlastně k tomuhle půvabnému crazy nápadu došlo natočit film s touto tématikou? Marco Ferreri a jeho dvorní scénárista v 50., 60. a 70. letech, jmenuje se Rafael Ascona, je to Španěl, tak oni šli v létě 65 na oběd ke Carlu Pontimu, aby domluvili námět příštího filmového projektu, ale jako na potvoru ani jeden nemohl přijít na žádnou kloudnou myšlenku ani příběh. A Rafael Ascona si vzpomněl, jak v jednom španělském časopise čet historku nějakého Itala o tom, kolik zavařeniny se vejde do auta. Ferreri se ale hned začal chechtat. Říká, o tomhle se přeci nedá natočit žádný pořádný film. Nicméně Ferreriho tohle Asconovo, tahle jeho reminiscence přivedla k jiné. Soudu je zajímavé sledovat, jak jedinečně se tenhle alegorický příběh odráží právě v malířském díle Radomila Uhlíře, a to mimo jiné právě i v artefaktech této bilanční výstavy. Radomil ve svém hudebním i výtvarném umění posléze od Marca Ferreriho přejímá i určité sklony k mysticismu a feminismu. S půvabně sebeironickým švihem o tom svědčí už název Uhlířovy písně Vylízaný Macek, a ve chvíli intelektuální nouze sáhnu po ženě.
která měla svou premiéru na Nový rok 2011 v legendární hospůdce U vystřeleného oka. Zatímco již zmíněný scenárista Rafael Ascona byl svým naturelem až příliš takový macho, mizogynský typ chlapíka na to, aby dokázal Ferreriho následovat i v určitých jemnějších záchvěvech tvůrčího ducha, provázených i zmiňovaným sepětím se spirituálně feminními proudy. A na některých scénářích Ferreriho filmů z 80. a 90. let už Ascona tudíž nespolupracoval. Radomil Uhlíř zůstává naopak věrný Ferreriho touze, a nebojíme se tady říct přímo odvaze, zkoumat i ty nejsubverzivnější aspekty novodobým konzumerismem decimované, ale kdysi svobodné lidské duše. Samotný Radomil, takovou odbočku intimní si dovolím, samotný Radomil má s velmi jemnými svody hmotného světa nejednu radostnou i trýznivou životní zkušenost. Není například příliš známo, že v roce 1975 Luchino Visconti Radomila Uhlíře požádal, aby byl tak laskav a doprovodil jeho tehdy chráněnku, žila s Alanem Delonem, Romy Schneiderovou, na filmový festival do Hongkongu. Radomil Luchinovi Viscontimu rád gentlemansky vyhověl a do Hongkongu tehdy se s Romy Schneiderovou skutečně odletěl. Na neštěstí tam ale záhy navázal poměr s exotickou tanečnicí jménem Lia Lupa, která ho svou vášnivou povahou na několik dnů úplně očarovala. A ze vztahu s Liou Lupou se tehdy ještě nepříliš zkušenému Radomilovi, jehož erotický temperament se tenkrát teprve začínal rozvíjet, zanedlouho narodil syn, který dostal právě na tatínkův návrh české jméno Ondřej Jaroslav. Ondřej na počest příteli Ondřej Zikmundovi a Jaroslav na počest Jarkovi Švecovi umělcovi. Navzdory všem těmto neobyčejně barvitým a dramatickým životním i tvůrčím peripetím zůstává nicméně pravdou, že úplně prvním iniciačním momentem se pro Radomila, coby výtvarného umělce, stalo první zhlédnutí filmu Muž z 5 balónky alias Break-up v jarním Římě léta páně 1972. Na vernisáži malířské výstavy nedávno ve Volvo z Globátoru v Čítárně mě právě v tomhle ohledu nejvíc utvrdil ten obraz Muž z balónky, ale tahle výstava, kterou můžete sledovat teď, je daleko bohatší a je tady celá řada dalších malířských děl často s velmi přísnými názvy, které mě velice pobavily, a myslím, že je na nás, abychom si pozorně prohlédli z pocity fascinace, z neopakovatelnosti katarzí tvůrčích dějů a z části i se špetkou obdivné závisti vůči budoucím šťastným majitelům kterékoliv z Radomilových aktuálních malířských prací i tuto výstavu. Dík za pozornost, ahoj.